Ahoj, vítám vás na kanále Forever Candle a dnes je tu další svíčkové video a to jako každý měsíc candle haul za měsíc duben. Tak jste se konečně dočkali dalšího svíčkového videa. Já vím, delší dobu jsem nic nenatáčela, protože mě skolila nemoc. Všichni v rodině jsme byli nemocní, bohužel. Nejvíc to odnešla naše babička, která je bohužel v nemocnici se zápalem plic, takže jí přeju hodně štěstí a hlavně zdraví, ať se z toho co nejdřív dostane. Já ještě také nejsem úplně 100% zdravá, ještě pořád mě to tady dráží na kašel, zadýchávám se, ještě trošku mám rýmu, takže kdybych třeba tady ve videu trochu nějak kašlala, tak se předem omlouvám. Nicméně tohleto video bude zase velké. A mám tady pro vás také něco speciálního, protože na konci tohoto videa pro vás vyhlásím další soutěž o něco voňavého, takže určitě tohleto video nevypínejte hnedka na začátku, podívejte se až do konce, protože to bude stát za to. Takže jdeme na to. Takže jdeme do našeho candle haulu. No, já začnu značkou jak jinak, než značkou Yankee Candle, protože jako každý candle haul toho mám tady opět nejvíc. Já začnu teda nejdrobnějšíma věcima, mám tady jeden vosk a votiv, dostala jsem jeden vosk jako dárek za objednávku, za který strašně moc děkuju, jako kdyby ta dotyčná věděla, že miluju jehličnaté vůně a je to vůně Ice Blue Spruce. Tahle kráska. No a Ice Blue Spruce je krásná vůně jehličí, sladkých bonbonků, je taková sladká jehličnatá vůně. Není to nic jehličnatého pronikavého, je to určitě taková vhodná jehličnatá vůně pro začátečníky. A kdo z vás třeba nemusíte moc nějaké ostřejší, velice silné jehličnaté vůně, ale chtěli byste nějakou jehličnatou vůni, tak určitě mohu doporučit Ice Blue Spruce. Krásná vůně. Pak tady mám votivní svíčku a je to z mojí nejoblíbenější vánoční vůní a je to Apple and Pine Needle, která vypadá takhle. No a co vám mám říct, to je prostě top, to je vánoční top. Krásná vůně jablíček, jehličí, hodně intenzivní za tepla, takže jsem ráda, že mám votiv do zásoby. Pak tady mám jeden vonný spray do bytu, je to vlastně room spray a je to vůně Autumn Leaves. Tenhle ten room spray ke mně dorazil až z Ameriky a je to teda s mojí nejoblíbenější podzimní vůní. Miluju Apple Pumpkin a miluju i Autumn Leaves. To jsou prostě moje top 2 vůně na podzim, které u mě nesmí chybět. A já si teďka dělám velikou zásobu a jakmile jsem viděla, že tam byl v akci room spray na oficiálních stránkách Yankee Candle v Americe, tak jsem si ho musela objednat. Je to prostě krásná vůně lesa, jehličí, listí, dřeva, krásná vůně, takže jsem ráda, že mám room spray. No a pak z Ameriky ke mně dorazil i jeden Illumarit, prstenec na svíci. A je to tenhle ten krásný, zlatý s 4 lístkami. Prostě nádherný. Nádherný prstenec. A bohužel tady takovéhle prstence tady nenajdete. Jo. V Česku tady, co se týče doplněk, úplně pohořeli, ale v Americe mají velký výběr prstenců, aromalamp, různých candle holderů, svícnů a tak dále. A jakmile jsem viděla tenhleten, tak jsem si řekla, hele, ten musí být můj. A já jsem si ho právě že vzala díky jedné svíci, kterou tady zanedlouho potom uvidíte. Pak tady mám 2 melty. První tu mám vůni Balsam and Cedar. Tahle kráska. No a to je nádherná vůně jehličí a cedrového dřeva. Krásná jehličnatá dřevitá vůně. Tento měsíc v květnu čekám další věci z téhle parfumace, takže máte se na co těšit. A pak tady mám druhý melt a to je vůně Lemon Lavender. Tahle kráska. A o té si řekneme později daleko víc, protože ji tady uvidíte ještě v dalším provedení. No,
A jdeme teda na ty svíčky. Mám tady jednu 3knotou svíci, která ke mně putovala až z Ameriky a je to vůně Christmas Cookie, která vypadá takhle, podívejte se. To je nádhera. Mně se úplně líbí ten design. Má to 3 knoty. No a co se týče vůně, je to krásná vůně pečených vanilkových rohlíčků. Uvidíte tady ještě další 2 svíce, jo? Christmas Cookie ještě zdaleka tady nekončí, jo? Ale prostě jakmile jsem viděla tohleto krásné provedení, tak jsem si řekla, hele, musím ho mít. Pak tady mám střední housewarmery, mám tady jeden, který je hodně retro a už je to vůně raritní. Je to z roku výroby 2005, takže opravdu už je to stará kráska a je to vůně Fresh Peach, která vypadá takhle a je to vlastně edice Black Band a je to vůně, která už je velice raritní, má vlastně takovýto design. A mě strašně moc zajímala tahleta vůně a jakmile jsem ji viděla za super cenu na Facebook Bazaru, tak jsem si ji vzala. Je to krásná vůně broskví. A trochu mě připomíná vůni Summer Peach od Yankee Candle. Až na to, že tahle je prostě taková ještě hezčí, jo. Tohle je podle mého názoru nejkrásnější, nejvěrohodnější, nejvíc podobná pravé broskvy. A to je prostě nejvěrohodnější broskev ve svíci. A to jsem mi měla hodně broskvových svící od Yankee Candle, jo. Ale tahle ta je fakt krásná. Pak tady mám další střední svíci a je to takový ten můj splněný sen z mého wishlistu a je to vůně Vineyard, neboli hrozínek, vypadá takhle. No a podařilo se mě ji sehnat za super cenu ve středním housewarmeru a co se týče vůně, je to nádherná vůně hroznové limonády Top Topic, prostě miluju tuhletu vůni a jsem ráda, že si ke mně zase našla cestu, tentokrát ve střední svíci. No a pak tady mám další střední housewarmer a to je vůně Lavender, která vypadá takhle. No a lavender. Já jsem ji už kdysi měla. Měla jsem střední svíci, velkou svíci a teďka mám zase znova střední svíci, protože po téhleté vůni se mě zastesklo. Je to nejkrásnější vůně levandule ve svíci, co znám. Pokud máte rádi levanduly a hledáte věrohodnou vůni levandule ve svíci, jednoznačně vám mohu doporučit Lavender od Yankee Candle. Nejkrásnější, nejvěrohodnější vůně levandule, co znám. A jsem ráda, že si zase opět ke mně našla cestu. No a teď jdeme na velké svíce. Mám tady jeden velký dvouknotý tumbler, který ke mně opět putoval z Ameriky a je to vůně Sparkling Cinnamon. Vypadá takhle. A je to dvouknotý tumbler. No a co se týče vůně. Sparkling Cinnamon určitě znáte. U nás se běžně dá sehnat, ale ne v takovémto provedení. A jakmile jsem ji viděla na oficiálních stránkách amerických, že byla i za super cenu, tak jsem neodolala a vzala jsem si ji. Je to krásná vůně z kořicového cukru. Ona voní trochu jinak než cinnamon stick. Cinnamon stick je vyloženě čistá, ostrá vůně z kořice. Když toto je zjemněné třtinovým cukrem, takže není tak až moc pronikavá. Ale taky se mi líbí. Krásná vůně, opravdu to voní jak kořicový cukr. No a když jsme se bavili o té Christmas Cookie, tak jsem dostala k narozeninám od mamky 2 velké housewarmery. Jeden starý a jeden nový. Vidíte, že jako ten rozdíl je velký, že prostě je zlatá stará. Prostě ta stará svíce je hezčí než ta nová, že? A prostě co si budem říkat, jo. Christmas Cookie, krásná vůně pečených vanilkových rohlíčků a tak mám zase velkou zásobu. No a když jste viděli ten Ilomalit s těma 4 lístkama, tak jsem si k tomu vzala svíci, která by se k tomu úplně hodila. A je to vůně Lucky Shamrock. 4 lístek, která vypadá takhle. No a ten prstenec právě je k téhleté svíci. Jako můžete to dát i na jinou svíci, nemusí to být jenom na téhleté, jo.
ale vzala jsem si to díky téhle. Tuhle tu už mám po třetí ve svíci. Měla jsem 2krát svíci, vypálila jsem si a zastesklo se mě po téhle vůně, protože mám ji moc ráda, hlavně v létě. Je to krásná vůně čerstvě posečené trávy. Opravdu, když sečete na zahradě trávník a teď prostě cítíte tu čerstvě posečenou trávu, tak přesně takhle to voní. Nádherná vůně a jsem ráda, že v Americe se vrátila jako returning edice a v Americe ji můžete sehnat. No a poslední věc od Yankee Candle, nebo co poslední, ještě předposlední, je Lemon Lavender. Tahle ta kráska je nádherná. Já jsem tuhletu svíci si objednala na jednom českém e-shopu. A já jsem vůbec nečekala, že mě ještě přijde takto krásná se starou etiketou. Jo? Prostě vidíte, že někdy ještě narazíte na nějaké poklady, ale už je to vzácností. Jo? A jak vám říkám, je to krásná vůně citronu a levandule. Mě úplně nesmírně baví tahle kombinace a taky si dělám zásobu. Je to nádherná vůně a jsem ráda, že ke mně dorazila ještě stará etiketa. No a pak poslední věc od Yankee Candle. Tu mám další splněný sen z mého jehličnatého wishlistu tentokrát. A je to vůně Evergreen Mist. Tahle kráska. Má krásnou etiketu. A taky jsem si ji přála. Ona se u nás dala běžně senat, jenže bohužel už končí a doprodává se. A ve velké svíci už na žádném českém e-shopu ji nenaleznete. Takže jsem si dala na Facebook bazaru poptávku, no a jedna paní se ozvala, tak si ke mně našla cestu. Je to krásná vůně. Jehličí je hodně podobná vůni Ice Blue Spruce. A možná je tady víc, cítí to jehličí, ale taky opět tady cítím jehličí, cítím tady sladké bonbonky, ale taková intenzivnější než Ice Blue Spruce, ale jsou si hodně podobné. Taky opět krásná vůně. Takže to bylo od Yankee Candle všechno a teď se vrhneme na další značky. No a já začnu značkou Country Candle a Kringle Candle, protože se vydaly letní novinky. No a já jsem měla možnost vyzkoušet letní novinky jak od Kringle Candle, tak od Country Candle. Jinak tyhle letní novinky ve votivkách a ve svících najdete na e-shopu voňavéradosti.cz. Budete to mít tady nalinkovaný. Podívejte se tam, paní tam má opravdu široký, velký sortiment různých značek, svíček, které třeba běžně u nás v Česku neseženete. Jsou tam za super cenu, je tam velký výběr, mrkněte se tam. Odkaz budete mít tady jak na YouTube pod video, tak i na Facebooku pod video, pod tento příspěvek. Můžete se tam podívat a můžete si tam něco koupit. No a já teda začnu těma novinkama a mám tady první a je to vůně Cake Pops, která vypadá takhle. No a toto je vůně lízátka. Je to taková sladká, pečící, bonbonková vůně. Prostě k sežrání, co dodat. Nádherná, prostě to je krása, takže ji ráda vyzkouším. Pak tady mám Cherry Pineapple, tahle ta ananasová kráska. No a já jsem si myslela, že tahle ta vůně bude vonět jako typicky nakrájený čerstvý ananas. Ale jako je ananasová, ale ona voní spíš jako chemický ananas, jako nějaký sprcháč s parfumací ananasu. Není to vyloženě ten pravý ananas, který jíte, jo. Jako není to špatný, ale čekal jsem od toho daleko víc. Pak tady mám Ice Cream Sandwiches. Tahle kráska. No a toto. To je zase opět žrací záležitost. Tady úplně cítím kopečkovou zmrzlinu stracciatella. Když si dáte v cukrárně zmrzlinu stracciatella, přesně takhle to voní. Nádherná vůně. Tak krásná. Úplně v tom cítím tu zmrzlinu. Pak tady mám Lemon Tea Roses. Hele, kráska. No a toto. Taky opět krásná vůně. Taková uklidňující, relaxační. Kde cítím růže, cítím tady citronový čaj. Je taková čajovo-květinová.
Ale krásná. Určitě na léto bude super volba. A pak tady mám poslední a to je Sage a Palo Santo. Tahle. Ta mě moc zajímala. A toto je vyloženě pánská vůně. Hodně intenzivní, pronikavá pánská vůně. Opravdu voní jak luxusní pánský parfém. Taková dřevitá i navíc je. Pak tady mám právě z těch letních novinek od Kringle Candle jsem si ji musela vzít rovnou ve svíci. Protože jsem hnedka podle popisu věděla, že to bude něco pro mě. A je to vůně Bananas Foster, která vypadá takhle. Má krásně žrací etiketu, že jo? A toto je děcka, to je nádhera. To jsem ráda, že jsem si vzala rovnou svíci. Protože toto voní jak karamelizované banány. Opravdu banány na karamelu s maličko oříšky. Někdo říká, že tam je cítit ty koření, ale já to koření tam jako moc necítím. Nejvíc tady cítím ty banány. Prostě to je jenom, abyste se do té svíce zakousli, jo. To je nádhera, fakt nádherná vůně. Jsem ráda, že mám svíci. A pak tady mám jednu svíci, která byla jako letošní velikonoční novinka. A mně se úplně zalíbil ten design, a tak jsem si vzala jednu konkrétní vůni. A je to vůně Lemon Sugar Marshmallow, která vypadá takhle. A podívejte se, ta sklenice. To je prostě, to je dokonalost. Prostě dokonalost. A už podle popisu mě hodně zlákala. Toto voní opravdu jak oplatky s citronovou náplní. Když si koupíte oplatky od Opavia, takový ty citronový, tak přesně takhle to voní. Fakt prostě citronové oplatky. Nádherná vůně, takže jsem ráda, že ji mám a zapálím si ji příští rok na Velikonoce. No a pak teda tady mám jednu věc, kterou jsem ještě dostala právě od Ninušky z Voňavých radostí. Strašně moc ti děkuju za tento dárek. A je to jeden vonný vosk od značky Candleberry na zkoušku a je to vůně Cinnamon Rum Bananas. Vypadá takhle. Je to takováto krabička a když to otevřete, tak je tam takovýto vosk. No a co se týče vůně, je to krásná vůně, cítím tady opět banán. Ale navíc tady cítím i kokos a maličko alkohol. Voní jinak než ta Bananas Foster od Kringle Candle. Tady prostě víc cítím i jakoby kokos navíc, cítím tady i maličko koření možná, ale je taky pěkná, je hodně intenzivní, takže jsem zvědavá, jaká bude za tepla a ráda vyzkouším. Pak teda tady mám dvě svíce od značky Homeworks, protože Homeworks miluju tu značku a vždycky, když je možnost nějaké objednávky, tak si aspoň jednu svíci objednám. A mám tady jednu tříknotou, která vypadá takhle. Podívejte se, nádherný design. Napravdu nádherný. A je to vůně Black Tea. A ta vůně obsahuje patchouli, bourbon, palo santo, kouřová vanilka. A vidíte, že to má 3 knoty. Vy určitě znáte 4knoté, ale toto je takový menší provedení, které má 3 knoty, váží 396 gramů a měla by hořet 20 až 40 hodin. A co se týče vůně, je to taková zvláštní, dřevitá vůně, kde opravdu cítím dřevo, cítím zemitost, cítím opravdu patchouli. Trošku mě připomíná vůni Witch's Brew od Yankee Candle, jestli znáte. Ale prostě taková krásná. Já teďka vyhledávám vůně s příměsí patchouli a dřeva, jo. Mě teďka moc baví tyhle ty vůně a tahle je fakt opravdu krásná. No a pak tady mám poslední svíci od Homeworks a to už je klasická 4knotá a je to vůně Blueberry Violet Tart. Vypadá takhle. Prostě podívejte se na tu etiketu. To je nádhera, to je opravdu, už jenom to sníst jen z etikety. A ta vůně, děcka, to je nádhera. Kde opravdu cítím sladké šťavnaté borůvky,
Fialky tam i cítím, vanilku. To je prostě nádhera. Já mám nutkání si vzít ještě jednu do zásoby, jo, protože já jsem se úplně do téhle vůně zamilovala. No nádhera, fakt nádhera. Oni fakt jako Homeworks to umí, jo. A ty vůně mě překvapují čím dál víc. Jenom třeba s pár vůněma jsem se setkala, že mě třeba trochu zklamaly, jo. Ale to je jenom výjimka, ale tahle ta vůně je fakt jako dokonalá, nádherná. Takže se dívám, jak se dívám, je to z Candle Hallu všechno. No a jdeme teda na to vyhlášení soutěže. Tak jsme teda u vyhlášení soutěže. No a u co budete soutěžit? O jednu velkou raritní svíci od značky Colonial Candle vůně Holiday Sparkle, která vypadá takhle krásně, má nádhernou etiketu a je to opravdu obří macek. A je to krásná vůně Vánoc, kde cítíte jehličí, dřevo, brusinky a hodně mě připomíná vůni Christmas Garland od Yankee Candle. Takže pokud máte rádi tenhle typ vůní, tak můžete zkusit o ní zasoutěžit. No a pravidla soutěže zní: odebírat můj kanál tady na YouTube Forever Candle, být členem facebookové skupinky Forever Candle, tam bude soutěžní příspěvek, kde pro účast si pod příspěvek napíšete vaše jméno, no a soutěž potrvá do neděle, kdy pak potom bude losování a jeden z vás můžete vyhrát takovouto krásnou svíci. Takže jste viděli všechno, co jsem vám jako pro dnešek chtěla ukázat. Já se s vámi loučím, no a budu se na vás opět těšit v dalším svíčkovém videu. Tak zatím ahoj!